A v politické diskuzi budeme pokračovat, protože do studia v mezičase zavítala Kateřina Konečná, místopředsedkyně Komunistické strany Čech a Moravy a poslankyně Evropského parlamentu v jedné osobě samozřejmě. Dobrý den. Dobrý den. Tak zvládla nebo nezvládla by se Česká republika postarat o 50 dětí? Ale ta přece ta otázka nezní, jestli zvládla nebo nezvládla. Samozřejmě, my se tak zvládáme. Já odpověděl, tak se my se zvládáme starat o řadu dětí. Ta otázka je, jestli opravdu to ideální pro ty děti je, že je v tuto chvíli vezmeme ještě dál, že paní kolegyně Šojdrová tady chvíli tvrdila, že to budou sirotci, nebo že jsou to sirotci, chvíli nám tvrdí, že jsou to malé děti, teď jsou to větší děti. To znamená, ta otázka přece je to, že je úplně špatně, že se to řeší takto mediálně, místo toho, abychom si jako politici sedli s rozumem k kulatému stolu a řekli si, co jsme nebo nejsme schopni. A my jako KSČM k tomu dodáváme. My bychom daleko radši, aby Česká republika pomáhala v té samotné Sýrii, která se nám dnes začíná z velké části stabilizovat, kde ta pomoc opravdu bude potřebná, kde těch sirotků nebo nezletilých bez doprovodu, které v tuhle chvíli hledají svoje rodiny, jsou desetitisíce a které budou, nebo tyto děti budou potřebovat školy, budou potřebovat zdravotnická zařízení, to znamená, my opravdu nechceme ty děti vytrhávat ještě dál z místa jejich původního bydliště, my je chceme vracet a pomáhat přímo tam. No, paní poslankyně, ale o tom právě ta debata je. Ty děti už vytržené jsou a žijí v podmínkách, které před malou chvílí jsme slyšeli popisovat Jakuba Santo v přeplněném táboře, třikrát tolik přeplněném, než měl být, kde dokonce ze zoufalství občas páchají sebevraždy. Tak zda není lepší zkrátka je dočasně z těchto podmínek dostat. Ta dočasnost, to byl také důležitý argument od paní Šojdrové, pokud si správně pamatuji. Který přišel až 3 dny poté, co s celou tou debatou začala a vyhrotila i takto. Ale to je druhá věc. Ale jsou tam dvě věci. Za prvé, ty děti by se primárně měly začít vracet do té Sýrie, která je z velké části už v tuhle chvíli bezpečná. To si prostě musíme přiznat. To, že to nepřiznávají evropští politici, neznamená, že to tak není. Dneska působí i čeští novináři v Sýrii, kteří dokazují každodenně, že se tam ta situace stabilizuje, že jsou tam oblasti, kde se už začíná žít normálně 8 let po válce, ne normálně v našem pojetí. Tak to je určitě ta jedna záležitost. A ta druhá je ta, že já do této chvíle nechápu, jak je možné, že řecká vláda nepožádala českou vládu nebo kteroukoliv jinou vládu členského státu o pomoc, pokud má takovýto zásadní problém ve svém uprchlickém táboře, kde dochází až k takovým věcem, o kterých Jakub Santo mluvil. Tak jako my jsme se přece nikdy nebránili tomu, že nejsme ochotní poskytovat pomoc i do uprchlických táborů. Konec konců máme řadu projektu v Jordánsku, v Libanonu, kde ty uprchlické tábory stabilizujeme. Ale já v tuhle chvíli prostě nevidím smysl. 12, 13 leté dítě. A já se to fakt nedovedu reálně Nedobrá, představit. Ale říkáte, nepožádali o pomoc. Řecko a Itálie žádají o pomoc v podobě přesídlení některých uprchlíků už dobré 3 roky. A my jim také v České republice se říká, že to musí být dobrovolné. Ano, ale my také říkáme, že jsme schopni jim humanitárně jakkoliv jinak pomoci. A já si v tuhle chvíli nedovedu představit, že ty 12-13 leté děti, když teda budu mluvit o nich a nebudeme se dostávat do kategorie 15 až 17, nebo respektive nezletilí bez doprovodu, tak v tuhle chvíli oni prošli nějakou cestu, jsou v uprchlickém táboře, kde minimálně v jejich okolí žijí lidé, kterým rozumí, které nějakým způsobem prostě jsou, chápou to, jak žili do té doby, chápou to, jak chtějí žít nadále. No a nebo my také vytrhneme, protože tam nikoho takového nemají. Já si myslím, že ve chvíli, kdy to dítě nebo toho nezletilého znovu vytrhneme do nějaké další úplně jiné společnosti a pak ho tedy za 2, za 3 roky budeme velmi složitě vracet, že je to pro něho možná ještě horší. Já bych byla proto, aby jako Česká republika, pokud má Řecko a další uprchlické tábory tyto problémy, jsme řekli jasně, pojďme se bavit o tom, co potřebujete, jakým způsobem potřebujete pomoc, potřebujete učitele, potřebujete zdravotníky. Ale byla bych velmi ráda, abychom si tady jasně řekli, ta Sýrie se nám stabilizuje a ty děti se primárně mají vracet do země, odkud pochází. A myslím, že každý nám dá zapravdu v tom, že to arabské vnímání nebo to syrské vnímání té rodiny je opravdu úplně jiné, než je třeba to naše. A já si nedovedu představit, že by ten takzvaný sirotek, opravdu skutečný sirotek, tam v podstatě byl, protože ta rodina, pokud ji najde, se o něho bez pochyby bude umět postarat. Paní poslankyně, možná ještě poslední věc. Když jste říkala, musíme se jako politici sednout dohromady a vymyslet nějaké řešení, jak by bylo nejlépe pomoci, tak proč se to ještě nestalo? A nebo už se to stalo a řešení je ten slogan, pokud to můžeme tak říkat, pana premiéra, nechci tady ani jednoho uprchlíka?
Ne, to řešení samozřejmě postupně Česká republika pomáhá. To si musíme říct, my nejsme nesolidární. My pomáháme v řadě zemích, pomáháme právě uprchlíkům. Na druhou stranu to řešení není politický výkřik 3 týdny před komunálníma volbama, kdy se některé strany snaží zviditelňovat ve chvíli, kdy navíc jako to zakryjeme tím pojmem dítě sirotek. Já chápu, že je to mediálně velmi přitažlivé, ale morálnost není v tom, co udělat s 50 nezletilými dětmi. Ta morálnost je v tom vyřešit ten problém a snažit se ty děti vrátit tam, kam patří. A já jsem přesvědčená o tom, že patří do země, která se dnes stabilizuje, která se stává bezpečnější a kde jim prostě bude nejlíp, protože tam své příbuzné mají. Míní Kateřina Konečná, poslankyně Evropského parlamentu za KSČM. Paní místopředsedkyně, moc krát díky.